bych ještě nasadil, no tak jo. Dneska jsem se vrátil z venkova, protože já jsem se zvedl na venkově. Prodal jsem svůj suterénní byt v Libni a koupil jsem si za to celý JZD v jižních Čechách. Já jsem bydlel ve třetím suterénu a to je třetí suterén, to už jste skoro... Já jsem podle toho, jak se celý krci jsem viděl, že bude brzy jaro, ale žádný výhled firmu nebyl, žádný výhled okén. Prodal jsem ten plesnivý byt. To byl tak plesnivý byt, že bych já skřížil plísem s budůvkama, tak jsem milionář. To bylo neuvěřitelné. Já jsem takhle na venkově, jo. Jo, to je dům, to mám čtyři stěny. Já mám zavřený jsem, to vlastně mi patří, i to nebe, i ta země mi patří. Všechno to je, co ten čtverec, který jsem takhle tam mám, to je můj příběh. Já tam jsem šťastný. Jo, jsem tam v klidu. A teď, že jo, právě dneska jsem sklidil švestky 180 kg švestek. Leto se to podařilo. Sice podnikání jsem neměl úspěch, ale švestky se mi dařily, jo. No to nenakompotujete, ne, ne. To... Tak jsem to zase vez do toho Lžína vedle toho lihovaru, že jo. Zapsané te přívěz a přijeli te tam. A nebyl jsem sám, komu se udařily švestky. Byla tam celá fronta auta, všichni vezli, čekali na váhu, jo. Jo, to se musíte stát destilatérem, můžete podepsat takový revers, že jste destilatér. Už jsem měl hodně povolání a destilatér se mi docela líbí, to není špatná funkce, ne. Jo, tak jsem tam stál, čekám to na tu váhu, stejně jako ostatní. A koukám zpětně zrcátka, vstal za mnou ten člověk tam. Chce se mi podívat do mýho vozejku a prohrabává ty moje švestky. Tak jsem vystoupil a říkám, to se mi v tom hrabete, prosím vás. To se mi v tom hrabete. No dívám se, jestli nemáte plesnivý. Říkám, co je vám do toho? Kdybych měl plesnivý, to jsou moje švestky. A proč bych měl plesnivý? A co je vám do toho? No do toho mi je hodně povídá ten pán za mnou, protože jste přede mnou, tak nejspíš spolu bude v jednom sudu. Tak jo, jsme v sudu číslo 26. Každý rok jsem jiným sudu vám pojedem. Loni jsem byl v sudu 18, první jsem byl 52 dokonce, jo. A potom máte o Vánoce, tam máte pozvánku ve schránce, sraz sudu 52 z roku 2004, že jo, třeba, jo. A sejdete se a říkají takový neformální přátelství a každý přinese ten truňk a podíváme se, jestli má jiskru, jestli má buket, že jo, ochutnáme a kolikrát se podíváme i na dno. Jo, někdo to už na dno třeba dá na červíka a říká, když to umíte krát, zkusíme to taky. A to podíváme na dno, zkusím červíka a říkáme, taky to není špatný, ne, ne, ne. A jsou vtipky, že jo, další už tam dá žábu na dno, že jo, nebo tam čolka. Podíváme se na dno, zkusím čolka, proč ne, proč ne. Svět má tolik příběhů, jo, jo. Jo, tak se pan docent Koťátko, který povinně chodí, protože docent předseda našeho sdružení destilatérů, chodí poctivě a loni na Vánoce nepřišel, tak jsme ho scháněli doma, že jo, protože byli pokálku, volo, zvoníme na něj, manželka otevřela okno, říká, že ho taky dlouho neviděla. A on to má povinný, já jsme ho scháněli teda, a on říká, běžte do sklepa, jestli tam není, tam já nesmím. Tak jsme šli do sklepa a ve sklepě kolem těch stěn byly všechny desiláty všech ročníků a na konci byl obrovský demižon plný toho truňku a na dně seděl docent Koťátko. Tak toho jsme už neskousli. Ne, chci si naznačit, že každý období má svý podzim, před námi je dlouhá zima, ale to neznamená, že když jsme jako nebyli energii přes to léto, tak nám vydrží do konce zimy a možná přijde potom ke konci zimy trošku smutek, ale z toho se lze dostat ven, když víte o svým já, který je samozřejmě dlouho trvalý, než si ho najdete, ale když o něm víte, tak jste nezranitelný. To je vaše já a čtyři zákony, jaro, léto, podzim, zima, jsou nezničitelný. Najděte svý vlastní já. Já mám písničku o svým vlastním já na závěr. A pustím vám své filmy, které jsou starý z nějakých 80. let. Třeba se tomu filmu někdy vrátím. Písničky, povídky, sižety mám, ale furt mám už tu odvahu se znovu rozeběhnout a skočit
radši bych ty peníze do toho filmu věnoval třeba tady na poru s váma. Trošku jsem za něj věděl, to je pravda. Ale vy jo, které váma to je, jezděte se na brněnskou 16, protože 50, to už je věk, to už je věk Abrahama. Můžete s tou brněnskou 16. Když si jak tak, co v okne vlído pod kroví, hledáš cestu sváteční. Když si jak pán, co dlouho spí, co probudí se na konečný, tedy sedí a jen se dívej, svět nemá pod kroví. Tedy sedí a jen se dívej, ty ne, to tramvaj končí. A zvolej já, a zvolej já, a zvolej já, já. Díkaj se chvíli, díky kupu si čokoládu, dělej si fajn. Nech si jistý jméno, by tě vlastnou cizí lidi na ulici sám. Náhody jak mraky utíkaj, těm se krok počítaj, hvězdy nepadaj. Nikdy neměl bys být sám. Tady sedni a jen se dívej, svět není jen jedna tvář. Tady sedni a jen se dívej, věším se nemůže nic stát. A zvolej já, a zvolej já, a zvolej já. Díka se teď se chvíli jít, jako musí čokoládu, mělej si fajn. Jak si jistý jméno, by tě vlastně přizí lidi na ulici sám. Náhody jak mraky utíkej, jak to rok počítaj, hvězdy nepadej.